Řízeň! Takhle to drž a nahrávej to takhle. Řízeň! Jajajaj! Řízeň! Jajaj! Pánové, konečně jsem já i v jednom videu. Jednou jsem na videu, náhodně. Jirko, jeden. Jirino, neser, vole. Tady máš ten tvůj hnus, vole. Jirino. Jirino, ty vole. Jirino, kurňa neser. Lebo tě vyměním, vole. Myslíte, že pilu je tak pro radost, mám žízeň! Nepřepadni, Roman! Jajajaj! Mám žízeň! Ajajajajajaj! Mám žízeň! Ajajajajajaj! Mám žízeň! Ajajajajajaj! Mám žízeň! Vlastně mám toho rumu, ty voce. Dětku mám superový volbový. Jo? Jo? Já tu zapadl jednou čáru. Láska je láska. Láska je láska. Když chodí chlapi s chlapama a holky s rukama. Žízeň! Žízeň! Ajajajajaj! Žízeň! Ajajajajaj! Dám nějakou zdravici. Pánové a dámy. Kolik to je dneska? Natoč to. Nemývon. Berry. Jirko, jdi do ní. Ona zvedne jeho nejvící.